Touchmaster 3000 je hra na hrací automaty. A typuju, že je to něco s dotykovou obrazovkou. To se dozvíme za chvíli, jen co se to spustí. No, možná jo. Je tady zaměřovač, to znamená, že já mám problém. Že mi to nežere myš, takže moment. Takže opravdu to je asi něco s dotykovou obrazovkou, proto tam mám zaměřovač myši. Ale já si ještě musím zapnout myš, podpora pro myš. Tak. A teďka. A teďka mi to žere myš, ale já si nemůžu přesunout v okno, to je druhý problém. Moment, vyzkoušíme. Takhle. Teď si to přesunu pryč. Nějaký velký obraz. Teď jsem si ho ještě zvětšil. No, opravdu geniální funkce toho Windowsu. To dělá, co nechci. Se to přichytává na celou obrazovku. Nebudu to mít, doufám, ořízlý, vole. Ještě jedno okno si musím zavřít. Tak. A teď už to snad půjde. Tak, ještě budu muset posouvat kameru, jak tak koukám, mám tam velkou mezeru. Takže... Tady si mám nastavit všechno. Nic nepotřebuju. Musím mačkat na klávesnici, ano. Vypadá to zajímavě. Ale moment. Já teda... No teď si zase kameru neposunu, když zase je tam černý obraz, že nevidím kde. No, teď si ji posunu. To musím zase získat myš. Takhle. Tak, teď už je všechno v pořádku. Ne, zase mi tam skočilo v okno jiný. Ten emulátor má 150 oken. Tak, konečně. Můžu začít. Jak se má hrát? Hele, mi to zrovna říká. Takže... Jo, aha. Já to mám poskládat tak, jako tamhle napravo mi to ukazuje, ale tam mi to ukazuje jenom takhle tím jezdícím kolečkem. A do toho obrazu, který vlastně celý nevidím, to mám poskládat. Jednoduchý, ne? Dobře. Takže jdu na to. To můžu i španělsky očkat. Takhle. Dobrý. Karty, akce, svět. Nebo slovo spíš. Moment. A ono to chce asi dvě mince. Dráha. Skill, neboli dovednost a něco novýho, jo, cože. Takže zkusíme tady karty. Je, tady je voleb. Začíná to vypadat hezky. Já jsem si to ani neprohlíd. Tohle už vypadá ošklivě teda. A ještě navíc to mám ořízlý. Tak zase musím si ještě nastavit obraz. Nějaký ořízlý z minulý hry. A teď tam nastavuji nějaký jiný, ježiši Maria. Tohle chci vzít. Posunout to sem. Takže zase kameru zpátky, ta byla původně dobře. Tak. Takže teď. Ještě jsem to neodstartoval. Karty, tak. A teď si něco dám. Co je tohleto? Jo. Proč mi to nenechaj? Karty. Tady solitér. Tak si dám to hned první, ať konečně můžu hrát. Kolik hráčů? Jeden. No, nestíhá to. Ale počkej, to je něco úplně jiného, než jsem tam viděl tu ukázku. Co po mně chtěj? Ježíš, to je asi milion her v jedný. Karty. Počkej, to je nějaký ten solitér. Ale jiný, nějaký speciální. Nebo co? To už jsem někde viděl takovouhle hru. Mám devítku. Cože? Další kartu. Co mám dělat? Počkat. Ačko. Co tohle? Totál jedna. Já to sčítám. Cože? Jak to, že to zmizlo? 6 a 9. A nejde. Tohle byla asi trojice. Co jsem to tam vlastně označil? Jsem náhodně označil něco, ono to bylo možná stejný a proto to zmizlo.
Takže tři srdce tady označím. A oni nezmizeli. Aha, takže já musím označit něco, co něco znamená. Dáme si další kartu. Proč se to tady objevilo? Ačko, Ačko, tohle. No Ačko, Ačko, tohle nic neznamená. Já když dám další kartu, tak ona se mi sem přihodí. Aha, já si myslel, že se to jenom rotuje. Aha. No, tak to se moc daleko nedostanu. Tady mi navíc dojde čas. Kolo jedno ze dvou. Ačko, Ačko, Ačko. Tak uděláme Ačko, Ačko, Ačko. To by mohlo... Taky to nic neznamená, jak je to možný. Tak já nevím. Tady na ty nemůžu šáhat, ne? No nemůžu. Co tady z toho mám dát dohromady? Rušil čas? Ale ne. Kolo dva, no. To teďka znovu lépe. 3, 10 a. To netuším. Ne, tady nějaký help. Tady žádný help není. Tady mi nic nepomůže. Konec kola dáme. No, já jsem za to dostal body. Za čas. Game over. Geniální. Pusťte mě pryč. Pryč. Nechci znova. No, takže karty to nebylo dobrý. Nebo ještě se podíváme, co tady je. Pyramida. Nějaký, jo, to jsou ty tři hory nebo co? Nechte mě tady vybírat. Tady něco, nějaký deluxe, double take, solitaire. 21, Royal Quest, solitaire classic, páry. Zkusíme normální solitaire. Protože tady nový. Jedna nebo tři, kolik chci otáčet karet? Jednu. Takový rychlej čas. No, no to je nevýhoda těch hracích automatů, že oni tam nemůžou to dát bez času. No. Tohle to dám sem. Musím střídat barvy vždycky. Takže pětku na šestku. Ačko na dvojku. Proč to sem nejde? Aha, to je... Ne, proč to sem nejde? Nevím. Tak to nevím teda. Šestka, sedmička, už tady nic nemám, takže tady musím... Tohle nikam nedám, to bych musel mít trojku. Sakra, jsem jich otočil moc. Čtyřku na pětku nemáme. Kvěčko na káčko nic, desítku na ječko. Ječko na káčko, sedm na osm. Deset na je. 7 na 8. Nemůžu nic dělat. Počkat. Ačko můžu přece hodit už sem, ne? Proč tam nejde hodit? Ještě mi to tady píše. Proč to už nefunguje? Už jsem to rozbilo. Mně se to seklo. Co to je? To asi není dobře. A to bude nějaká špatná emulace nebo co? Nemá to být taková animace, že to jako přejede ta karta sem. Asi má, ale jak si nějak to nevydejchal. Ale si to zase hlo. Kolik to má FPS? Jak se to zapíná? Nula FPS, jo. Ne, tak kolik jich skipnu? No nula z deseti? 0 FPS, že by to mělo. Ale už tam jede ta karta, za chvíli tam bude. Co to je? Automatické přeskakování snímků. A nevím. Nemůžu zrychlit. A to můžu zrychlit ještě takhle, tohle je ještě rychlejší. No, karta už tam jede. Třeba když tam dojede, jak se něco stane. Se to zase rozjede.
Nevím, nevím teda. Něco se ještě děje. Abych to normálně restartnul, ale když se tady ještě něco děje, tak to asi restartnu stejně. To už se asi nerozjede, no. Tak znova. Jenže teď mi to tam zase nahází ty okna. No, tak já to přežiju takhle. Tak jedu, jedu. Urychlíme. Ne, teď jsem tam dal něco, co jsem nechtěl. Já jsem si chtěl zahrát ten solitér. Už tam mám 3 mince. Jedna. Tak. Tak teď já konečně můžu vyhrát. Takže Ačko. Říkám Ačko. Dám sem. No, takhle to má fungovat. Takže to znamená, všechny tyhle karty musím naházet sem po stejných barvách, ale tady je přesouvat můžu jenom cik-cak. Stejnou barvu na stejnou nemůžu. Takže 4 na 5 a musím odebrat tady ty nahoře, abych otevřel ty, co jsou tamhle zablokovaný pod tím. Pod těmhle. Ačko další. A už je to zase váj. Už je to zase váj. Tohle nejde hrát. Tahle hra nejde hrát, takže musím zkusit ne solitér. Urychlíme to. Tak. Karty na ty... Počkat, když už jsem u toho. Solitér. Zkusíme klasik. To bude nějaký jiný, asi nějaký deluxe. Zkusíme klasik. Třeba se nebude sekat. No, vypadá to stejně, ne? Jak to, že nehraju? To už se to seklo. Moment. Já hraju? A že neubejhá čas? Už jo? Nějak pomalu? Ale tak to lepší. Takže... 6, 7, 9, 3, 10 je černý, takže jako je tak dále, jdeme tady. Dvojku. A můžu dát na trojku. Tím jsem si nepomohl. Pětku můžu dát na šestku. Tím jsem si nepomohl. Šestku na sedmičku, tady nemáme. Osmičku na devítku, ale černá, takže to nejde. Sedmičku na osmičku nejde. Počkat. Šestka, čtyřku, nic. Čtyřku. Špatná barva. Špatná barva. Já tady mám samý černý, jenom jednu červenou, no tak to není dobrý. To asi dohraju, než vůbec začnu. To mi dali pěkně blbý karty teda. Devítku na disku, hele, to jde. Sem. A osmička černá je tady někde není. Takže zatím nic. Osmička černá. Já jsem je. Ale nevadí, hele, tohle si hodím sem. Osmičku jsem si odblokoval, tak. Sedmičku červenou tady nemám. Ale sem už můžu házet i dvojku. Tu tady nemám. Tak jdeme dál. Jo, takhle to funguje. Tady je to celkový čas. Tam vždycky po tom otočení se mi to tady resetlo. Ale asi to byl taky nějaký celkový, možná 8, 9, to můžu hodit tamhle. A nikdy nevím, jestli to sem mám házet, i když mi to k ničemu není, nebo jestli to mám promyslet, jestli to tam chci hodit. Asi bych si to měl promyslet. Sedmička, desítka, Ečko. Černá devítka je tady, takže tohle celý můžu hodit sem. Tak, Ačka se zbavím sem. Už se ho asi nezbavím. Tak se to asi zase seklo. Je to tak, nebo není? Je. Tak tyhle karty, prostě solitér to nezvládá. Zkusíme něco jiného. Doufám, že něco jiného půjde, ale... Urychlím to. Je to hned načtený. Tak, zkusíme akci. Karty prostě nejsou vhodné. Tady jsou jenom 4 věci. Hot Hoops, to je nějaký basketbal, Blast'em, Breakout, Kick, Breakout. Nebude to nějaký ten Arkanoid, to asi ne. Easy, hele bude. A jak já to mám ovládat? Jak to mám ovládat? Jo, já musím držet, aha. No, konečně nějaká hra.
Ne, dobrý, dobrý, žiju. Tam je něco speciálního, nic mi to nedalo. Tady je taky něco speciálního. Horší je, že když já vyjedu z okna s tou myší, tak mi to... přestane fungovat vždycky. To jsem ale trefil přece. To je tady zaznamenaný. No, dvě kostičky, no. Když je takhle úplně v rohu. Ale to chci. Akorát, že to asi trefím. On se to zrychlilo, to nechci. Co to tam je za ptáka? No, dobrý, jsem v dalším. Ten zaměřovač mě tady překáží. No, to ne, to nechci, tuhle tu hru. Už to měl být. Tam je to blbý, tam to vypadalo, že ten zaměřovač, když dám vejš, tak mi to nefunguje. Takže akce, dáme tady nějaký basketbal. Pro jednoho. Aha. Jo, takhle. No, něco jsem tam hodil. Moc brzo to házím. Cihla, jo, co se to stalo? A ještě ho to nacuclo. A nemůžu to házet tak jako 10krát. Šašek nějaký. Zapálil jsem koš. Konec poločas. Kam to jede? Doprava. Asi jsem tam hodil cihlu. A podle mě, když se tady chytne správný rytmus, tak tam trefí člověk všechno. A to je moc brzo. Když to zapálím a pak se netrefím, tak mi to zasne. Jako třeba teď. Good game. 89 bodů. A to je všechno. No, že bych za tohle teda platil, to teda nevím. Já si to můžu vybrat, i když tam nemám prachy. Asi je to po mně bude chtít až teď. Tak blastem, tak pro jednoho, hoď prachy. Jak to hrát? Zmáč, nebo tref míč, abych ho vystřelil. Mám se střelit tady ty jokery a pokud budu přesnej, dostanu bonus. Co to je za ptákovinu? Co je tohle zase? Ženskou jsem trefil. Čím je trefím dál, tím mám za to víc bodů. Tamhle za nejblíž mám 10. A za nejdál mám 5000. To se vůbec nevyplatí trefovat tady ty na začátku, jo? Tak, 5000. Ale oni zezelenali. Double score. Z nějakého tamhle toho zadního. Tak. Vystřelil jsem 32krát, trefil jsem se 24krát. Kolo 2. Tamhle běží 5000, dobrý. Tady stepujou a nemůžou chodit jako lidi. Za litr, za 5000. Už mám 100 litrů. Ale na té myši to není vůbec pohodlný.
Kdyby to bylo opravdu dotyková obrazovka, to bude mnohem lepší. No, takhle musím koukat, kam já vlastně, no, nebo nejenom koukat, ale i mířit tou myší, když to normálně bych jenom šáhnul prstem. No, ještě jsem trefil posledního. No, no, bla, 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 dobrý. Good game. A za tohle přece nikdo nemohl platit. Jako kdyby to někam vedlo dál, tak to chápu. Free game, jo, tože. Ne, já už to nechci. Já jsem chtěl jinou. Urychlíme to. No, kdybych to spustil znovu, aby to bylo možná... Počkej, exit. Exit, exit. Jako kdyby to mělo nějaký další smysl a nejenom tady jednu minihru. A pak vhoď další peníze a hraj si něco jiného. Exit game. Tak by to smysl mělo, abych se dostal někam dál, ale jenom tady to. Jako hurá, dneska si zahraju tady střílení šašku. Hodím tam 5 korun. To asi těžko. Je, tohle jsme zkoušeli, tady nějaký fotbal. No tohle mě zajímalo zrovna nejvíc, k tomu se těším, až se dostanu. Tak, tady mám nějaký fotbal, ten mě teda zrovna vůbec nezajímá. Kráva. Vyber si barvu. Kraví barvu. Ježišmarja, já hraju za krávu. A dal jsem kravý gól. A jak to mám jako... Jo, já si mám přihrávat. To je dobrý. Ne. Je takhle, týhle přihraje, tahle přihraje tomuhle. Počkat, dám zpětšený. Jak to, že jde na druhou stranu? On to čuje, co já chci udělat. Že tohle, tohle a teď to nepochopí. Ha, to říkám. Takhle, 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 tohle pochopí. To nebyla žádná speciální akce. Jsem ho sejmul. Hele, on je sejmutej. Ježiši, doufám, on už se zpamatoval. Musím ho nalákat takhle, jako minule jsem to udělal. Sem. Co? Ani neví, že dostal gól. Tak, tak, tak. No, že by tady šla vymýšlet nějaká taktika, to spíš na náhodu tady jedu. On, když je moc blízko ten brankář toho, tomu míči, tak on neskočí a nechá si dát góla. Takže jako taktika je... Teďka skočí. A nedoskočil. Fireball. Už mám zase ohnivý míč. No, přeborník ve fotbale se pozná. Tady nemůžeš to chytit, teď jsi úplně na druhé straně, tam pajdá někde. Vlastně. To byla jenom zkouška, jo. A to. Byla jenom zkouška, jsem se teprve zahříval a game over. No tak tohle bylo zábavnější, no. Zatím furt vedou ty karty. Tady už nic není. Tak se podíváme na slova, jenže to bude všechno anglicky, zase words a hledání slov. Tak hledání slov mě zajímá víc, ale zkusíme nejdřív tohle. Co nějaký třetí slovo, nebo co? Event nebo aktivita. Mám najít, to je nějaký kolotoč. E, tam není. Tak A. I. O. U. Tam není. No a teď jsem skončil. Teď si to můžu i vyřešit. O, O. Co, co? Není. C a K by to vzalo najednou, že jo? Co by tam mohlo být? Třeba P? Ne. Tak B? B, ba, R? Nějaký bar? Ne. Tak S? Fotbal. Jsem se ani nechci přečíst.
Event nebo aktivita A. Jasný na začátku, no a teď už vůbec nevím. Takže zase E, I, kde mám nějaký počet ten slov? O, U, O, U. Jo, tady, kolikrát se můžu splíst. A tady u toho musím myslet a to nestíhám. Zkusíme C. Zkusíme P. Op. Jo. Jo. U, kde je U? Už jsem tam dál vlastně, tak třeba M. L. G. Sakra. Tak D. Ide. Jo, ide. Kdo o tobě jde? V? No už mám jenom jednu věc, se můžu splíst. Ride, ride. No, joyride. A co tady? Nějaký op? Rea? Treat? Reat? Top? O top to nebude. Zop, kop? K top, mh top, h. Reat hle. B, breat hle. S, breatless. To je hra na Amigu. Stop, joyride. Non stop. Ha, vyhrál jsem. Ježišmarja, hrou dál. Fráze. A, tam není. Počkat. E, klasický. U, I. J, Jane, nebude to Jane. Ne. Tak ještě to N, kdyby náhodou. V, Wine, jako víno. No taky není, sakra. Tak M, jako mine. No ne. Tak L, jako line. Jo, je to line, no. A vůbec mi to nepomohlo. Fake, fake, ne. Fate to taky nebude. T. To tam je. Tady bude U. R. R. U. Nevím. Ross. Cross to bude, co? Cross, h, this a tady. Co tam sakra můžu být? Bear, dare. Hele, výhra. A konec, no, tak to je odměna za to, že jsem vyhrál. Super, 3 kola ze 3 to má, ať vyhraju nebo prohraju. Tak jdeme dál. Ne, to nebyly akce, to byly slova. Teď mě zajímají tady ty slova. Hledání slova. Lehký. Kuchyňský věci, nevím. Garáž, pití, basketbal, nadávky. Máme kuchyň. Ježišmarja, osmisměrka. Hele, to je moje nejoblíbenější křížovka. Jestli to ono teda tohleto. Blender. B, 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 jakým směrem to tady, počkat, tady zkusím něco naslepo. Bok. Table. Ta, e, ne. To bych měl logicky začít teda, tak dobře, začneme tablem. Table, kde je nějaký t? T, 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 okolo a, není. T, tady okolo, ta, e, ne, to není ono. T, ta, nic. Ta, b, l, e, tady je table. Radši to musím nějak takhle a takhle. Takhle, takhle, takhle. Haha. No, dobrý. Takže spoon s... Kde je nějaký s? Ještě s, p, nic. Ten čas ubejhá celý, to je blbý. Spoon, už to vidím. Tohle nechci. Tak, pasta. Pa...
zkusím asi od začátku, mi dojde čas. Pane. Pasta. Pasta. Ketle. Tady nemají. Ke tady nemají. Ke tady mají, ale blbě. Ketle. Cookies. Co? Blbě. Co? Cookies tady. Ne. Chci pokračovat. To už mi došel ten čas, jo. Už se tady běhá, jsem tam. No, takže musím připlatit, abych mohl hrát dál. To si to budu hrát na papíře. Mám to zadarmo. Nic nebude. Mě to ukázalo, kde to všechno bylo. Game over. No, takže to byly slova. Tady byly jenom dvě hry. Co mi nějak nezdá. Skill, tak tady bude něco vyžadovat skilly. Shellshock. Sleduj. Jasně. Skořápky, takže tohle. Tamhle to je. Kde? Tady. Bylo jednoduchý. Teď to zamotaj víc. Kolo 2. Hrnky. Tady. Tamhle. Tady. Mělo by to být tady. Dobře. Kolo 3. Předpokládám poslední. Co to je? Zvonky. Tady. A co tady? Ne, blbě. Game over. No ale on by byl game over stejně, že jo? To už známe. Takže zkusíme další 5 hvězdičkový generál. Ten název těch knící víc, ať se tady nemusíme hledat pořád po kapsách. Kolo 1. Dotkni se, abys to zahodil. Cože? Jakýkoliv pár, to mám. Jaký kombo, full house, aha. A já tady mám 3, tohle chci zahodit. Proč mám táhnout 2? Ale počkat. Já tady mám 2 a 3 a teď chci ještě něco. Tak takhle. Nechci to, takhle. No, teď se mi to líbí. Vyber pattern, full house. Nemám nějakých 1 000 000 bodů, kdy tohle bylo hrozně dobrý. 25, jo. Cože, za full house 25 bodů jenom. Takže co tady máme dál? 1, 2, 3, 4, 5. Ještě 6 by to chtělo, místo týhle týdne. Je počkat. Moment. Já tady mám otevřený blbý okno. A ono mě to plete. No nevadí. 1, 2, 3, 4, 5. Takže postupka. Fantastik, nic jsem neudělal, ale super. A co tady máme teďka? Tady mi to naštěstí píše. 2 páry. 1 pár teda. Takže, co když tohleto zahodím, abych měl třeba si líznu 3. Nebo hodím. Tak teďka mám 2 páry, že jo. Takže tohle ještě můžu zahodit. A teď už to vyber pattern. Jo, tady si mám vybrat, co mám započítat. Jakýkoliv pár. Tak, tady máme 1, 2, 3, 4, 5. Co když tohleto zničím? Máme tady jenom 1 2.
Dvě dvojice. Tři dvojky, aha. Tak si vyberu tři dvojky. Jak se to tady vybírá, to je dobrý. Tak. No a teď už si tady nic nevyberu. Došel čas. Kolo dva. Takže já si to takhle tady odmačkám, ať to tady mám, teď se mohu odmáčknout tři jedničky, sakra, to by bylo lepší. A tohle je asi na rychlost. Což... No, protože já to tady můžu si točit asi akci, nebo nemůžu? Žádný kombo. Aha, no tak už jsem myslel, že to má aspoň nějaký smysl. Takže chcípnu ještě dřív, než mi dojde čas. Z těch omezených kol. Ale bylo hezký, že si tam vybírám ty kombinace a jak si jednou vyberu, tak ona zmizí a už vybrat nejde. Už musím dělat jiný. Takže dáme si domino pro jednoho. Momentálně mám 2 minuty. Chci přidat čas anebo začít hru. Začít hru. Co to je za divný věci? Ježíš, já jsem nehrál domino 300 let. 2 šestky, na to mám začínat, když žádnou šestku nemám, jo. Co teď teda? To jsem zahodil, nebo? Ne. Tak si líznu novou. No. Takže to dám sem. Teď hraje červený, to hraju sám se sebou, jo. A proto. Takže já sem dám dvojku. A to musím jenom takhle do strany? Jo, takhle. Aha. Trojka nebo 4, že tady, teda, no, dobře. A když se vyhraje, až mi dojde čas, tak prohraju, to je jasný. Jednička. Pětka. Komputer. Jo, on se, že se zbavil všech těch domin, takže vyhrál. Takže takhle se to vyhrává, aha. Takže ještě. Trojka. Já jsem měl nevýhodu, já jsem na začátku neměl ty šestky. Počkat. Tady je nic? Tam můžu dát cokoliv, anebo musím mít nic? Musím mít nic. Ale tady ty šestky, těch bych se nechtěl zbavovat zrovna. No, tak si jich zbavím, no. Jedničky. Pořád jedničky. Mi tam šoupnu 6. No a já jsem háj. A mám 5. Jsem se měl zbavit těch 2 pětek. Asi. On to, teda já vůbec nevím, jaký jsou tady taktiky. No, 3. To taky nikam nedám. Ale to můžu dát kamkoliv. Ne, nemůžu, nic musí být k ničemu. Tak to si mám lízet ty karty, nebo ty... Tak dlouho, až tam budu mít něco, co chci. No, tak to mám jasně prohraný, když už jsem teďka si to chtěl líznout, když to nepotřebuju. No, to je dobrý teda. Ale on taky nemá. Nemá, nemá. No, aspoň to je trošku spravedlivý. Nemá 3. My tam dáme. A teď mám 2 sekundy, zrovna když už mi to dá, já si chci přidat ještě čas. Pokračovat. Když zrovna vyhrávám, no, musím háji. No to jako už jsem prohrál. Já jsem se připravil jenom, abych prohrál. Protože už si nemůžu vzít další kostky. A tady mám 5 a 2. Tady potřebuji 6 a tady 1. No, takže... Máme stejně oba. Nerozhodně. No, aspoň tak. Takže já můžu začínat teďka. Dobře, začnu tímhle. Aspoň mě to hnedka nevychopne, když už jsem se připojil. Takže já tady mám 3 šestky, je to normální. Hodíme sem 6 teda. Dvojku mám taky. A proč jsou některý modrý a některý ne? Co to znamená?
A některý černý. To je jenom tak. Ono to má nějaký význam. Nebo mi to jako ukazuje, že ty barevný, že tam zrovna pasujou, jo? Ty ostatní, že ne. Tohle, no jo, asi jo. Když jsou modrý, tak tam jdou dát. Jo, to mi jako radí. Abych tady nemusel zbytečně myslet. No takže je to černý, takže nemusím přemýšlet a vidím, že to tam nedám. Nedám, dám. Taky nemá. Já taky ne. Taky ne. Dám semhle. Mě to samo vybírá tu poslední, anebo rovnou tu, kterou tam můžu dát. Se asi zase nedozvím. A už nemá. Už nemá žádný. A já taky ne. Aha, my máme společný ty kostky. Jasný. Takže já dám pás, ale vyhrál jsem, protože jich mám míň. No. Ještě máme 37 sekund. Takže já tam šoupnu něco, nevím co. Co se tam tak má šoupat na začátek? Já pojedu úplně rychle, bez přemýšlení. Protože stejně to mám prohraný, to nestihnu. 27 sekund. Nemám. Tak. No to je nespravedlivý. Ono mi to odčítá čas, i když hraje počítač. To nemají moc domyšlený teda. Jenom protože mu to pomalu myslí, tak já tady utrácím svoje prachy. On vyhrál, tam všechno dál. Ještě 3 sekundy. Konci začne hru a já budu vesele prohrát. 0. Endgame. No. Jsem si trošku připomněl domino. Počítač vyhrál. No. Já nechci free game, nechci. Proč mi to dalo free game, když zrovna nechci? Exit. Exit, měte mě. Exit game. Zpátky. Dobrý. Skilly. Takže Matador. To je taky nějaký domino. Mají mít jiný pravidla jenom. Začnem. Computer má nejvyšší dvojici. Takže začíná si. Hraju já. Tady je nějaká divoká karta. Dáme ji tam. Jak to chceš hrát? Takhle nebo takhle? Jo, to si, že si můžu vybrat. I když to tam nepasuje. Proto je divoká asi. Jak to, že tam můžu dát tohleto sakra? Tak teď už nevím. Šestku. Co to má znamenat? Když tohle to sečtu, tak je to čtyřka. Může to tak být? Nemůže. Tady by měla jít dát trojka, to nejde. Už tady vymýšlím nějaký zbytečný komplikace. O, zkusíme to normu. Jak to, že sem to nejde? A ještě je to modrý, že to tam má jít? Že dva nici? Tak teď nevím. No, 5, 6, 7 a tady je 6, 7. To je taky nějaká blbost. Otazník. Jak se hraje? Konec spojit, aby měl celkem 7. 4, 5. Nebo 4, 5, 6, 7. Jo, takhle, 7, aby to mělo. Ty dva spojený. Neutíká mi čas. Matadors. Tohle jsou matadoři, jo. Jaký kosti? Jasně, když to má dohromady 7, tak jsou to matadoři. Takže jsou to ty divoký
kostky, nebo karty, nebo kameny, nebo jak se tomu říká. Sejmi všechny kosti ve tvý ruce, aby si vyhrál. A to už já žádný nemám. Jo, oni tomuhle říkají kosti, jako tomu kamenu. Už mě to vykoplo. No, takže jsem se něco rozvěděl. Kost. Divoká kost, toho se musím zbavit. A zrovna to tam můžu dát, takže já to dám sem. Jak ho tam chci dát? Tak nebo tak? Takhle. On mi to tam zacpal. Ale můžu dát 5 sem, takže dohromady 7. A když mám 6, jak to tam... 6, 7. Jo, takhle, k jedničce. A k nicu. K nicu můžu dát jenom nic, ale to není 7 potom. No jak to, že? Jak to, že on to tady dal? Protože měl 2 nici. A to je divuká. A to je blbost. Tak nevím, proč tady mohl dát 2 nici. Počkat, podíváme se ještě sem. Jo, 2 nici je divuká karta, takže tam to asi jde. No, takže já jsem skončil. Bych potřeboval jedničku, abych to mohl dát sem. No, tak to je dobrý. No, co tam dál? No, já můžu jenom pásnout. Oba hráči byli ve slepý uličce. Počítač měl míň kamenů, takže vyhrál. No, takže dobře. To se zbavím. Potřebuju tam mít 2, takže takhle. A když tam mám 2, tam dám tohle. No to, zrovna jsem se do toho zažral. Došel čas. Počítač vyhrál. No, vlastně. Takže akce. Ale akce. Skilly. Ježíš, další domino. Já jsem si to nevšiml, že jsou tady samý domino. Domino plus. Začít. A když mi řekněte, jak se to hraje. Ježišmarja. Takže konce musí mít stejné hodnoty. To je normální domino. Konce jsou ukázané modrýma tečkama. Pokud se násobí 5, tak mám bonusový skóre. Pokud oba konce jsou násobky 5. 3 a 2 je 5, takže bych měl bonus. Jak otevřený konec? Otevřený konec do double. Takže 2 a dvojita. 4 plus 4 a 2. Jo, takhle. Takže když je to dohromady 5. Moment. Když je to dohromady 5, mám 5 bodů. Když je tam dvojita, tak dvojita plus ten druhý konec. A první je Splinter, první hráč, musíš... Musíš začít svisle a jet do strany, jakmile se do obou stran zahraje, nebo co. Ježišmarja 2, plus 5, plus 3. Jsou pak všechny konce, jo. No, uvidíme. Takže tam šoupnu tohle. Já jsem Splinter. A teďka... 3-3, to jsou ty dva stejný. Ale on mi sem dal nic. No. Tady dáme 5. Nedáme 5. Máme 3. Ježišmarja. No už tam nemůžu nic dělat. Tohleto. Já už zase nevím.
Dva stejný ty teďka nemám. Konce dohromady musí dát násobek pěti. Čtyři. Ne, takže tři. Trojkou to dát sem. Tady je zase označený ten začátek. Já musím... Musím nahoru. Tady jsem z toho jelen. Šest. Čtyři. Jedna. Vyčkejte, to máme dole komplikovaný. Ten, kdo hrál první, může jet nahoru. Jakmile byly zahrány oba boční. To jsem jel tady. A to teďka můžu znova, nebo nemůžu, nebo co? Čtyři jedničku bych potřeboval. Jak to, že jsem to tam mohl dát? Protože to navazovalo. Já jenom to tam můžu dát, ale body dostávám jenom za to. Jasně. Takže na šestku to klidně můžu dát, vůbec mě to nezajímá. Tady taky. On zase nemá žádný kameny, vyhrál. Násobky pěti. Tohle je dvojitý. Že 5, 10, 11. Proč jsou tyhle dvě modrý a nestmavla ta jedna? No nevadí, já teda můžu sem. Ne sem. Pětky. A čtyřky. Což nemůžu. Tady. 5, 2, 3 mi to tady ukazuje, co mi to boduje. Pětka. Takhle. Hezky to zabudoval. 3. 4, 5. Když to dám sem, no tak na konci je nic vlastně zase. Už zase vyhrá, zase nic nemá. Já mám 2 sekundy hry. Dostal jsem 5. Tak tohle už bylo zbytečně komplikovaný. Moc kombinací. Tak a poslední je tady Spotlight. Spotlight, to je to, na co jsem čekal celou dobu, podle toho názvu, no jo. První kolo ze tří. Pruhovaný to mám dát. Mi to ukázalo na začátku, tak... takhle. No, dobrý, ne? Ježíš, ono to má být všechno jinak. Takhle. Asi. Tak. No. 2000 bodů. No 14 000 na jedno. Kolo 2, no tak tohle už je horší. Velký kosočtverce v prostředku. Počkat takhle. Tak a co dál? Tady to něco takhle vymýšlelo. Je to tak? Ne, takhle. Co tady? Tady jinak. To takhle blbě. Co nějak nezdá. Tohle bylo dobře. Tady ty musí být ty zadky. Takhle jako ta šipka doprava. Jo. Doleva. No tak tohle je jednoduchý. 4 diamanty. Tak. Hotovo. A game over, že jo.
43 046. Bonus, jo. Bonusový kolo. To je nějaký rozpadlý někde úplně mimo. Tomuhle říkají bonus, ježišmarja, co to je. Takhle dvě šipky tady dole. To je jediné, co tady dává smysl. Takhle. Nevím, jestli ta šipka byla stejným směrem. Takhle. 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 Tak. Šipka. Takhle to nebylo. Sakra, mám tady dvě nějaký blbosti. Už je dobře. To. A to dál? Game over, díky, za odměnu jsem dostal game over. To mě vždycky potěší. Ne, já nechci free game. Pusťte mě pryč. Hele, nový obrazec. A dělá to jiný věci. Aha. A tady měly být... A je to hrozně nějaký nepřehledný. Sice dobrý nápad. Ale takový... divný. Tady ty tři jsou asi celý, tohle je šikmo takhle. Tohle myslím, že bylo v obráceně. Co tady ten nápověda? Aha, já se na to můžu podívat. Mi chyběl jenom jeden, otočit. To se na to můžu dívat, jak chci? To je nějaký divný, to mi asi něco ubere. Ne, teď jsem se na to nedíval vůbec, když si tam tady nápovědu. Takhle, takhle. Tak, jak vypadají ty rohy? Aha, nápovědy už nemám. Rohy jsou asi plný. Tak. No, ale docela zábavný. Právě bych chtěl, aby se to trošku animovalo, abych viděl, jak se to otáčí. Takže diamant vpravo nahoře, pod tím kostka plná. Takhle, tady plná kostka. Tady nic. A podíváme se na nápovědu. Kostka, kostka. Kostka, kostka. Tady nic. Tak. Kolo poslední, třetí ze tří, jo? Takže to mám zase game over, že jo? Ještě bonus. To bude asi nějaký chaotický obrázek. Ježišmarja, tady ty dvě plný kostky a tahle taky. Takže tohle bude plný. A tahle taky. No a teď vůbec nic nevím. Tohle vypadá, že bude taková střížka. Ten šikmým dole fialový. Tady plně zelená. Podíváme se na to. Tady střížka dolů. Tohle obráceně. Tady zelená nahoře vpravo. Tady taky obráceně. Já to nestih. Tady to jsem ještě potřeboval otočit. To bylo asi poslední. Skoro jsem to dal. Ne, ještě tady nahoře. Blbě. Ano. Takže, co tam máme dál? Tady už to bylo všechno.
a nový a víc, jo. Jo, to mi jenom ukazuje ty, co jsou nový, protože tady vždycky, tady s tím nápisem nový. Tam asi přibyli od minule, nebo nevím. No, takže to je všechno, tu jsem prošel všechny hry, kromě těch karetních, který se sekají. A jinak nejvíce, počkat. Jo, no, nejvíce je těch karetních. Ty mají druhou stránku. Zkusím ještě jednu karetní. 21, to bude nějaký okon. Ježiš, to je nějaký komplikovaný. To vymáčknu. Bast. To je asi špatně. Není tady někde nápověda. Jak to, že tady není help, jako byl tam u toho? Když si můžu vzít body. Game over. No, tak to byla dobrá hra. Tak tu věštit teda nebudu. No, ještě nějakou bych si chtěl dát. Pyramida, Double Take, Royal Quest. Tak nějaký páry. To bych mohl pochopit. Dvojice nějaký. Vyhraj dvě kola. Dobře. Páry mám trefovat. Tady jsou nějaký záhadný kódy. Takže páry, tady máme trojku a trojku. Jo, oni se musí dotýkat. Aha. A co, když jsou stejně barevní, tak nic. Se musí dotýkat, jo. Tady devítky. A to bude asi všechno. Takže konec a další hru, jo. Nebo co? To přece nejde, tohleto. Tady se nic nedotýká. Co tady? To píše, že tam ještě něco je? Dotykový. Tohle. Aha. Jo, ono se to dotýká takhle na dálku. Ještě něco by tady mělo být. Kvěčka. Aha, co je jumble? Co mi to zamíchalo asi. Smyčky. No, káčka. A tohle je co? 27. Takže další pas. Jo, takhle, já si to můžu doplnit. Pětka. A to je docela zajímavá hra. Akorát ten čas mě tam otravuje. Ječka. Ječka. Pětka, trojka, trojky. No, tady máme něco. Asi nemáme nic, že já dám dál. Plnit, no, už je skoro po mně. Šestky. Ježišmarja. No, já chápu, že to musí být na čas, no, ale tak jako mohl by být aspoň delší. Takže čtyřky. Desítky, pětky, desítky, ječka, ještě něco. Šestka, dvojka, kvěčko, káčko, a tady teda nic nevidím. No, nevím, jestli zbývají další tady, anebo ještě tady. Tak zbytečně plácám čas. Když tady nic nevidím. Takže nevím, tenhle ta osmička. Osmičky, jo. Teďka. Teďka už tam nic nebylo. Trojky. 3, 2, 7, 9. Kvěká, 5. K, dvojky.
Teď nic tady nevidím, i když to tady musí být. Sedmička, šestka, pětka, Ačko. Ne. To je možný. Káčka. Tak, doplníme. Osmičky. Pětky. 90 je KVK, 7, 6, 4, 3, 2, 7, 9 daleko. To tady nevidím. Což není nic novýho, no. Ale jak já můžu dát stejně rovnou další? Já nemusím to tady lovit snad. Ale že by mi to nějak mohlo. Sedmičky, šestky, Ačka. A to je konečná. Ale tohle mě bavilo. Tohle se mi líbilo. Tak když si to ještě napravilo takhle reputaci, tak já si tady dám ještě ten Royal, což nevím, co je. Ježišmarja, Royal Flash. Zase nějaký pokrovej. Já jsem si tam měl dát nějakou sázku. Dva páry. Dvě devítky, dvě dvojky. To je zase nějaký pokr, kde mi rozdají karty a poraď si, jo. Jako jak si poradíš, s tím nejde nic dělat, že jo. Stejně můžu tu čtyřku zahodit a chci jít dál, zvýšit sázky. No a vyhrál jsem, no. To je opravdu zábava. Já ten pokr nechápu teda, co je na tom tak zábavného. Všechno tam, nevím co teda, ale všechno. 3, 4, počkat. 1, 2, 3, 4. No. Škoda. Mně tam přišla pětka. Může nic. Co chci zahodit? Všechno. No. 3, 4, 5, 6. Tohle nebylo zábavný. Zlatá tam ta hra, jak se to jmenovalo? Už to někde uvidím v nějaký jiný hře. Páry se to jmenovalo. No tak to je všechno. Takže podle mýho očekávání to byla hra na dotykový obrazovce. Vůbec jsem nic si teda nepamatoval. Grafiku to má pěknou. Na první pohled to vypadalo dobře, že tam je hodně her na vybrání. Ale teda úplně to zábavný není. Pár her se mi tam líbilo. Třeba tyhle ty páry, anebo ještě nějaká se mi tam líbila, to už nevím, co to bylo zač. Pak tam byla spousta, které mě nebavily. Protože byly o ničem, jenom tam trefovat nějaký šašky, nebo co to bylo. A podobně. Nebo házet míče do koše, jako v době videoher, udělat takovouhle videohru, kde hážu do koše balóny a platím za to, abych nahrál nějaký skóre. No to je přece úplná nuda. Takže to jako ne. No a ten zbytek takových těch nic moc, nebo v obyčejných, nebo i mohlo by být zábavný. Třeba to, ten solitér, že ten je zábavný vždycky. A obyčejná hra. No ale není zábavný v momentě, kdy tam musím hodit peníze. A hraju to 2 minuty. Co to má být? To tak vůbec. Takže a i ty zábavné hry, které jsou zábavné, tak to zabíjí úplně ten časový limit. A nejlepší na tom je, že když se mi konečně něco podaří, tak jako za odměnu dostanu game over. To je úplně nejlepší. To se mi líbí nejvíc. Takže to ne teda. Kdyby to měl nějaký progres, jako, tam ať zaplatím tu minci, já ji tam vlastně hodím a ať hraju, jak hraju, tak prostě skončím.
Když se mi to daří, tak abych pokračoval dál, to je přece normální, ne? Abych měl vůbec motivaci to hrát. Nevím. Jako zpracování mi přijde pěkný, ale ta hratelnost mi přijde jak z roku, já nevím, úplně někde na začátku, kde člověk byl rád, že si vůbec zahrál něco, kde se něco hejbe, ale to přece v té době už dávno bylo úplně jinde. No, nedokážu si představit, že by tohle někdo úmyslně na automatu hrál. No, kdyby to bylo někde zadarmo, jako třeba, že se do nějakého klubu jde, tam se zaplatí vstupný a tam je tenhle ten automat zadarmo, tak ještě možná. Ale furt by mě tam stejně otravovalo to, že mi tam skáče to, že tam mám hodit peníze. Možná tam jde nastavit někde nějaký free play, aby to neotravovalo. Kde by to mohlo být? Tady nic takového není ani. Tak nevím, jestli to vůbec jde. Podíváme se aspoň na informace o mašině. Procesor Motorola 68000. To je jako Amiga 600 třeba. Nebo 500. No, takže nevím. No. Přijde mi to zvláštní. No, takže já tomu dám hodnocení průměr. Jinak to vypadá pěkně, ale ten čas to, a ten ta nulová motivace se někam dostat dál a snažit se, protože stejně tam bude game over, ať vyhraju nebo nevyhraju, tak to je úplně mimo. Takže škoda, no. Ale tenhle ten Arkanoid sice třeba není hezký, ale ty jiné hry jsou zase fajn. Že já bych si rád nějaký ty hry z toho zahrál, ale normálně někde, v nějaký jiný hře, kdyby to byla samostatná hra, tam bych si ji v klidu, do sytosti zahrál. Ale ne tady v tom. Takže já to vypínám. A budu vylosovat hru na příště. A tady je vidět, že tady jsou ještě další podobné hry. 4005 a 7. Že je to od toho neodradilo. Tak třeba to někdo jako šílený hrál v té době. Ale nějak se mi to nezdá. Takže odečtu tady posílení platform. A vylosuju platformu, ze který budu hrát příště. A co pak to bude to Amiga? Jsem ji minule vyvolával, tak se vyvolala dneska. Takže to si zase počkáme, než se načte seznam her. Je to máme tady. Tohle to odstraním, tohle to přidám. Tak a teďka můžeme odejít na svačinu. Tady se můžete podívat mezi tím na odkaz tady na ten. Tam najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si ještě vybrat platformu, kterou můžete podpořit. A ta se bude častěji losovat potom. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. Případně si můžete i vybrat hru, kterou už jsem třeba hrál, ale mám ji dohrát úplně do konce, pokud je to v mých silách teda. Myslím spíš časových, že to není nějaká hra na 300 hodin, protože bych si ji mohl klidně i načítovat. A pak jestli bych se mi to povedlo, myslím, že by mohlo. No a pak bych ji mohl projít do konce. Takže už se to sem přidalo. Já to ještě přidám do losovadla, kde už je to rychlejší. Tak. A jdu losovat hru z Amigy. Prosím, ať to není nic německého, ani podle seriálu, ani podle filmu. Hunter. Oh, jestli je to, co si myslím, tak to je GTAčko na Amize. Tak a radši vylosuju ještě náhradníky, kdyby náhodou to nebylo GTAčko. Bál.
Tak to teda netuším. Není to nějaký bůh nebo něco takového? A druhý náhradník? Transworld. To zní jako nějaká obchodní hra. Ale nevím, neznám. Takže vylosováno máme. Příště to teda bude Amiga a hra Hunter. A jestli je to to, co si myslím, jakože myslím, že si to myslím, tak je to amigácký GTAčku, který snad nikdo pořádně nehrál. Aspoň jsem o tom neviděl žádný básně nikde, když by měli být. Vlastně já jsem to taky nikdy moc nehrál. Hrál si jenom párkrát. A nic, nijak moc dlouho. Takže si to aspoň pořádně zahraju. Teda doufám, že je to ono. Protože to není žádný GTAčko z pohledu ze zhora trapně na PlayStationu, jak začínalo 1 a 2. To Amiga byla už dávno napřed. Bylo krásně 3D celý. A co si na tom pamatuju, takže myslím, že jsem byl na ostrově a mohl jsem tam jezdit na kole. A to je asi to všechno, co si z toho pamatuju. Tak jsem zvědavý, o čem ta hra vlastně. A jestli je to vůbec ono. A myslím, že jo. A určitě to bude tak na jednu disketu, protože to tak vypadalo. Každopádně je to plně, no plně 3D. No prostě je to 3D. A jezdí se tam na kole. Ale to bylo jenom tak, jako že jsem sebral kolo, někde jsem ho našel a jel jsem na něm. Na něm se vůbec jezdit nemusí. Takže tam třeba doufám, že budu moci jezdit třeba tankem nebo něco takového. Tak to jsem zvědav. Konečně o tom zjistím snad, co je tam cílem a co se tam má dělat a co se tam dá všechno dělat. Takže to bude zajímavý příště. Už se těším.